Míše! Na míste! Stav! Pri príležitosti pietného aktu sme minulý týždeň v Trnave stretli delegáciu z Ministerstva obrany Českej republiky a Československej obce legionárskej. Prítomní si uctili pamiatku československých legionárov, ktorí zahynuli vo vojne medzi Československom a Maďarskom počas rokov 1918 až 1919. Tato místa prostě navštěvujeme proto, abychom si jejich památku připomněli, protože obecně tenhle konflikt mezi Československou republikou, která čerstvě vznikla, a Maďarskou republikou rád, tak je málo připomínán, takže abychom tomu dali nějakou vážnost. Je to důležité i z hlediska vlastně těch našich společných dějin, které opravdu trvaly mnohé dekády, a je vlastně vidět na tom i, co máme společné, že ta historie je společná, ty oběti vlastně za tu zemi jsou společné. Mezi členmi delegácie Československej obce legionárskej sme našli aj potomkov zomrelých legionárov. Ivana Čílová je vnučka ruského legionára Antonína Mikuláša Čílu. Viac než 10 rokov je členkou obce legionárskej. Je potřeba pomníky udržovať v dobrém stavu, hlavne seznamovať mládež přes školy, přes učitele, aby vedeli, že ta historie tady proběhla, a aby se neříkalo dále, že to byla zapomenutá válka v roce 19. Účastníci boli aj pri soche Milana Rastislava Štefánika, významnej osobnosti, ktorá zohrala dôležitú úlohu pri organizovaní československých legií. Jeden z nejvýznamnejších budovateľov legionárskeho hnutí a vôbec vzniku Československej republiky. Veľká tragédie, že zahynul tak brzy. Je to vlastně jeden z toho tria vlastně těch nejdůležitějších mužů založení republiky, takže samozřejmě pro Československo celé, pro naši republiku i pro současnou Českou republiku má obrovský význam. Československá obec legionárska spolupráci s Českým ministerstvom obrany usporadúva pietné akty pravidelne. Trnavu chcú navštíviť aj o rok. Michal Pažitný, Mestská televízia Trnava.